Tak vážení a milí klienti, já se teď nacházím na letišti v Tesaloniky neboli v Soluni. Pokud náhodou využijete hromadné dopravy z města Tesaloniky, tak jsem vám chtěla říct, že minutku, až popojede ten autobus, jak vidíte ten modrý autobus zastavený, tak tam vás nechává autobus. Na letišti v Tesaloniky máme dvě haly, T1 a T2, kde se nacházím právě teď. T1 je tam krásně označená, když budete stát tam, kde je ten autobus, uvidíte za vašimi zády T2. Přesně tady, jak stojím já. To znamená, že z T1 odletají všichni cestující, kteří jsou mimo zónu Evropské unie. Z T2 odlítají všichni, kdo jsou v Evropské unii. To znamená Krakov, Vídeň, Bratislava, Norimberk, Memmingen, Praha s přestupem v Aténách, Praha s přestupem ve Vídni a tak dále. Takže všichni vy odletáte z T2. Jakmile vás tam autobus vysadí, vy se otočíte a podél chodníčku, kde je to červený auto, tady, kde jsou ty dvě zaparkované auta, dojdete na T2 a vejdete rovnou do haly. Tady jsou hned přepážky, takže tady si uděláte odbavení na přepážce, kouknete se na číslo vašeho letu. Pakliže si nejste jistí číslem vašeho letu, tak ho najdete v potvrzení rezervace od společnosti Ryanair. Třeba do Vídně, z Vídně do Řecka je to FR 180, z Řecka do Vídně je to FR 181. To znamená, že pokud budete odletat do Vídně, tak si najdete na tabuli číslo FR 181 a příslušnou přepážku, na které uděláte odbavení. Také bych vás chtěla upozornit na to, že pokud máte zakoupená odbavená zavazadla, i když máte zakoupený fast track, tak vždycky v těchto případech musíte jít na přepážku. Tady ukážete jim vaše odbavení z domova, na to nikdy nezapomeňte, prosím pěkně, protože odbavení z domova je když ho nemáte hotové, tak je pokutováno částkou 115 € na osobu na přepážce, takže musíte mít vytištěný papír z domova nebo mít v aplikaci staženou vaši palubní vstupenku a vaše číslo rezervace, které jim tady ukážete. Hlavně na to nezapomínejte. Nevěřte ani na informaci, už se nám stalo opravdu, že klienti, kteří měli 10kilový odbavený kufr, v nějakou chvíli zazmatkovali a vůbec se na přepážku nedostavili, pak šli rovnou na rentgen, tak prosím pěkně, a všechny věci, které měli koupené, jim byly vyhozené, protože oni měli odbavený kufr, dostali špatnou informaci, takže vždycky jdete na přepážku a oni už vidí, co máte zapsaný, takže vám ten kufr vezmou. A potom v hale se vlastně dáte doleva tady takhle, jak mi jde prst a dojdete přímo na rentgen a potom na váš příslušný východ nebo takzvaný gate, jak je to vždycky psané na tabuli gate.